Čili vy mě teďko říkáte, že když přiletí půlka, trefí tady do toho, ano. Takže se ten brankář rozezvučí jako zvon a chvíli brní jako. Tak, v podstatě jo. Tak, ale tak, jako, proč to teda nedělají líp? Tak přece vy byste o tom neměl vědět vůbec. Že to, no, že to... A máte dobrý suspenzor, nedělá nějaký lepší? Já myslím, že ne. Vy jste nešetřil. Jako víte, co je divný, že jsem byl hrát asi nevím kdy, no teď naposled, a zapomněl jsem ho doma. No a kluci v šatně mi řekli, tak na to kašli a dej si tam ponožky, to je stejně lepší. A teď, je lepší. Teď si říkám, že možná jo? Hele, a co je tohle? To je na kapsičku. Jako... No tam je kapsička. Na doklady jako. Ne, ne, tam je... na doklady. No jako, já vám zavolám. No, na vizitku. Hele, jak jsem to chytil. Tady vizitku mám, no. A tady máte mojí. No. Tak co je, na co je ta kapsička? No ta je asi, to já nevím, to jste objevil teď něco novýho, já jsem nevěděl. No vypadá nevěděl, to, že jako tam nebyly ty tašky takhle. Počkejte, jak já se na to podívám teda, když tady, jo. Tam něco je dokonce. No, pojďte, tak tohle je to srdce toho zvonu. To by stačilo si tohle dát na gumičku. A ten, no ne, ale, tak ne. Tohle, ale tohle je lepší samozřejmě. Jo, počkat, ono tam ještě něco je. To je nějaký jako... Hodně dobrý asi. No a ne, to je, to už je moje ruka. Tam už nic není, tam už nic není. Hele, s ohledem na ty vaše prochody, jak vám to funguje, to je vidět, že jste tu helmu přeceňoval. No tak já to tam dám zpátky, tohle. No, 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 já se tam raději dám sám. No, no. Nedělejte, že se jako tomu něco stane. Ne, ale no. Víte co, kdyby, tak ať to je na mě, že jo. A tohle jste si koupil taky nedávno. No právě, no. Jo. A je to kvalitní tohle, co jste si koupil, to jsou určitě... Je to skvělý, je to skvělý, je to fakt, oproti tomu, v čem jsem začínal, tak je to... No ne, ale jestli je to špičkový, jako. To špičkový. Jo. Jo, špičkový. No. Pravdu. A kolik to váží tohle celý dohromady? Já nevím. Ono je jako dobrý, když přijde odborník na hokej. Tak to s ním člověk probere a v cuku letu všechno ví. Já myslel, jste hrál ty hokejisty a hrál jste hokej, že všechno víte. No, ale tohle nevím, já vím jenom, že to je těžký. A vlastně tím, že ta výstroj se mění, tak mění se i ta váha, že jo. Takže já jsem začínal na nějakých podle mě 20 kilech, nějaký šílený zátěže a tady tohle už je lehčí zase, no. A nevím, kolik to váží, ale zase jsem starší, takže mi to pořád připadá jako těch 20, že? Všem hokejistům. Si teda, teď už rozumíme. Teď už si rozumíme. Já jsem hrál hokejistu v seriálu Lajna. Lajna. Ale tam jsem hrál v poli. Právě. Jo, že jste nehrál brankáře. Nehrál jsem brankáře, což byl novej pro mě úplně zážitek. Fakt. Jako. A vy totiž hrajete kromě toho ještě v těch partách takových hereckých, ne? Zde jde ano, vlastně ano, v tomhletom. Hraju v tom jeho týmu Olymp Praha. No týmu, jako, jako skupina lidí, co hraje hokej. Říkají no, tomu hokej. No. Řík, no ale ne, oni hrajou dobře právě. Jo. Já tam letos právě kvůli tomu, že oni hrajou tak dobře, tak jsem tam letos ani nebyl. Protože... Jo, už vám nevolali ani. Ne, já jsem se tam bál jít, protože jsem fakt jako nerozchytaný a říkal jsem si, radši se rozchytám a vždycky jsem se u toho rozchytání zranil, takže jsem tam nikdy nedošel. Došel. A řekněte mi, když je třeba 10. gol, nebo je to hnusný furt tahat to z té brány? Jako? Já myslím, že nejhorší je to u prvního. Že já taky no, protože já tam vždycky jdu s tím, že vychytám nulu. Vždycky no. Prostě, jo. No, a pak jako najít tu motivaci, když už to nebude ta nula, najít tu motivaci. Já vím, ono to dál. Pak je jak v krámě, jak když prodáváte puky, že jo, že furt jako to vyndáváte, je to takový hnusný úkon. Je to tady blbý, no, to je blbý. Takový jako ponižující trošku, ne, pořád je, toho, ta, že jo? Je to ponižující, to je to slovo, no. to je strašně ponižující. A ještě stane se třeba, že ten hráč jde okolo a ještě vám něco řekne, ten, co vám dal gol? Ne, to se mi nestávalo, oni spíš dali takový ty brzdy. Jo, aby vám vlítlo no, to do psychu. Ale já jsem zase takový jako agresivnější typ brankáře, já jsem ho hned jako majznul. No, agresivní, no tak jste to dělal do 15, ne, 16. No, to už jsem uměl. A pak jste šel na konzervatoř a od té doby vlastně jste se věnoval herectví a ano. Hokej jenom jako sport. Ano, ne slavit. No, a teď to počkejte, a to přijdete do toho kempu, nebo na ten kemp a ten trvá jak dlouho? Je to dvoutýdenní, třítýdenní kemp, pomalu se vyřazují hráči,
podle výkonnosti. A trénuje se a hraje? Trénuje se, no náročně se trénuje. A najednou on přijde a řekne, ty už můžeš jít domů. No, ty jsi s nám úplně tak nelíbil, tak jo. Jestli by si byl tak hodný, tak odjel z toho kempu. A kam jako mám? No, bude? Tak zase do toho nějakého nižšího týmu nebo do juniorské ligy se vracejí ty kluci zpátky, jsou mladí. Jako... Ale třeba to musí je hnusný, ne? Tak není to příjemný, to jako nikdo. Jako když... A co bych řekl, pojedu? No, já si myslím, že na výběr není, no, tak můžete tam zůstat, ale v tom kempu už, ne, jako, už nebudete hrát, no. Jako můžete tam zůstat jako fanoušek třeba. Jako fanoušek, že si platí mídlo a všechno. No, že byste si všechno zařídil, vstupenky byste si musel koupit vlastně na ten hokej a koukal, no. Tak to bych asi odjel, no, ale... Tak vidíte, tak jako co tam, že jo, potom. Co tam? Čili tam jste v kempu dva týdny, 60-70, pak řeknou těle, 22 si necháme plus nějaký náhradníky, že jo? No, ty náhradníci jdou na tu farmu. Jo, náhradníci jedou na farmu. Ty hrajou vlastně za ten... A kolik jich tak odjede na farmu? No zase tak 22 zůstává, tak je 22. Tak 22 se vybere jako... Do NHL. A 22 jede na farmu. Ano, no, tam hraje, to se hraje ta nižší liga a... A zbytek jede domů a ahoj. No, tak juniorský ligy, někteří kluci jedou zase ještě třetí, někam. Jako nižší liga pod tím, že jo, takže... Tam jste se také trošku zabydlel, naučil anglicky a pak jste se vrátil. A oni vás sledují pořád a když vám to jde dobře, tak zase se vrátíte na farmu, anebo? No, buď můžete na farmu po skončení vlastně té základní části té juniorské ligy, můžete ještě posílit tu farmu. Naše ta farma v tom roce vás nepostoupila, tak já jsem odletěl domů, připravil jsem se na další sezónu jsem přišel zase na ten kemp, na ten kemp s těma 70 lidma. A to se mi vlastně povedlo být vyhozený z toho týmu jako poslední. Takže jsem šel na farmu a byl jsem vlastně ta první volba, co když se někdo zranil jako v tom NHL týmu, tak mě volali jako prvního. Že tam je ještě pořadí takhle? No ne pořadí, zase taky se, že jo, oni, že jelikož jsem byl draftovaný vysoko, tak v tu dobu mi dávali důvěru a věřili mi trošku. No takže jste šel na farmu a za jednoho zavolali? Já myslím, že to bylo po 9 zápasech, jo. Že jsem šel nahoru do NHL. A tak jste byl nervózní, jste poprvé hrál v NHL, ne, abyste se chytil? No, to bylo jako, když jsem šel sem, taky jsem byl nervózní. No. No tak tady se chytnete snadno, ale tam jako v tom Šrumci to může být docela namáhavý, ne? No tak nebylo to jednoduchý, samozřejmě to nebylo jednoduchý. A byli tam nějaký Češi taky, nebo Slováci? Měl jsem, to bylo štěstí pro mě, no. Jsem měl podporu vlastně Tomáše Kabrlo a Pavla Kubiny, no, takže jako ne. Dva piloti z České republiky. A co si o tom myslíte? Já myslím, že my jsme na to šikovní, ne? Na ten hokej. Já si myslím, že určitě máme jednoho z nejlepších hráčů na světě. Já vím. No, tak... A či myslíte, že to je? Já myslím, že to je jako ta šikovnost a zručnost a fyzická kondice a to kondici má kde kdo, že jo? No, ale že to je i to myšlení tam nějak hraje roli nebo co? Jo, tak ta myšlenka k tomu patří. My jsme vlastně hodněkrát překvapili ty silnější týmy tou myšlenkou. Že jo? Tou genialitou vyčuneností českou. No, bohužel to pak uplatňujeme i v občanském životě, no, tak jako, ale v hokeji je to velká přednost, že jo? Jo, hodně to v té době toho zlatého hattricku. No. Ty hráči byli úplně někde jinde, ty si rozuměli a jak říkáme, no, měli trošku něco navíc, A myslím si, že to je velká přednost tomu hokeji a že je to jedna z věcí, která nám asi dělá to, že se tolika lidem od nás daří tam. No, asi jo, asi to bude tím, asi jste na to přišel, jako fyzicky už na tom je každý dobře teďko, že jo, každý se nacvičí a připraví. Ale co takový tyhle ruský, když se to na vás řítí, takový ty Ovečkinové a tohleto? To je úplně jako, to je stejný hráč jako každý jiný. Jo. Že to jako na ledě stejně nikdo nevnímá. Na blbý je třeba, když vás předjíždí, ne? Nebo když jako... No, tak je to hodně blbý. Je to hodně blbý, jako v té... Teď už se nesmí moc hákovat, jako se hákovali, když jsme koukali na ten videoklip se teda z Nagana, tak tam se ještě jezdilo. Tam se ještě jezdilo na vidle, jak se říká. Nabrat si ho na vidle a jezdili pohromadě. Jo, se drželi navzájem. To jsme měli ukázat, jo, tam jak se na sobě vozili ty hráči, ale to už se nesmí teďko, no, takže když vás někdo předjede, tak je to průser, no, hlavně jste druhý den na videu, že jo. Jo, ještě když. No, mě to rozebírají a ukazuje trenér, kde jste udělal tu chybu, že jo, takže to, vidíte to nepříjemně dvakrát, no. A druhý den se dělá rozbor, jako. No, hodně, no, to je... Kajdy, furt se dělají rozbory, furt se kouká na televizi. Ale oni to eliminovali, tyhle ty řadu těch zvyklostních faulů, takových těch... No. A čím? Tím, že teda jsou vůči tomu přísný a umějí to pískat, tak oni pískají docela regulérně, relativně, ne? No, jak kdy. Jako ty rozhodčí nejsou někdy objektivní, ale hodně toho
eliminovali, jak říkáte. Je to ten hokej zaprvé mnohem rychlejší, než býval. Mm. A ty rány jsou mnohem větší, jak jsme se o tom bavili. A ty lidi se u mě na cvičení jsou silnější, než bývali asi dřív, rychlejší. No, a ta rána je trošku větší, takže si dávají hodně pozor na rány do hlavy. A jste se tady o tom bavili předtím, že to asi nedělá dobře. On si nedá, on naopak jako... on to uvědomil pozdě, Patrik. Já jsem mu to říkal v zákulisí, že proč si vybral tak jako blbej post, že jo. To už je pozdě, ale no tak taky tím přijede hodně, no tak oni nám ho fandí, my taky fandíme. To je domácí mistrovství. Nehrajou s náma teda zrovna. No. To, ale jako tak... nevadilo by mi to hrát proti ním ve čtvrtfinále proti Slovákům. Takhle, lepší je říct, nevadilo by mě porazit je ve čtvrtfinále, že? No, tak to... Tak samozřejmě potřebujeme vyhrát to čtvrtfinále, abychom se mohli podívat na semifinále. No, po semifinále všichni víme, co víme. Jsme potřebovali finále. Bude to zlatá medaile, jak jsme se o ní bavili. Zlatá medaile. Kde byste to oslavoval? Někde, kde je zima, ne? Tak asi bych chtěl, kdybychom hráli to finále, tak sám pojedu samozřejmě podívat. A... Toto tady byste mohl zajet, tam je krásně teď. A tak já si, a bude myslím, kolem nuly. Já si myslím, že na tom zimáku bude taky těch 15-16. Vy vlastně to máte, vy jste zvyklý z toho zimáku? No, takhle přesně, to je ideální. Jo, vy máte tohleto. Je to ideální. A neluxujete doma rolbičkou nějakou malou? No, ještě jsem nepřemýšlel o tom, že bych si udělal kluziště. Nějakou rolbičku, ne, na luxování. Místo parket třeba, nebo no, místo dlaždic, jako byste malou, přijel, no. Nějaký malý kluziště jako doma, v obýváku. Kdybyste to stáhnul takovou rolbou tak. A doma do pokoje takový dvířka, jak na střídačku. Pak to kus toho života si dát jako domů. No tak dobrý nápad, vidíte to, až třeba budu ne, nedělejte stavět to, nějaký ne, barák. Nedělejte tak... to, kdyby si všiml nějaký psycholog, mohli by z vás odtáhnout někam. No, ne, ono to stačilo a dokázal jste v tom hodně. My vám k tomu gratulujeme a taky vám za to děkujeme, protože jste nás reprezentoval. Děkuji. Máte na to nějakou metodu, jak jim pomoct? Ne, jenom se s tím umět vyrovnat, umět na to reagovat tak, jak mám, aby mě to nějaké zkušení. Nežralo a nepozřelo. Nebralo mi to ten výkon. No. No a třeba dneska spousta, aspoň já mám takový pocit, spousta rodičů vychovává své děti, protože to vidí jako příležitost k tomu z nich udělat ty světový hráče v jakýmkoliv oboru. A vidíte, nebo mám takový pocit, že se do nich tak projektují s tím svým ideálem a ono to dlouho může pořád vypadat nadějně, že jo? A pak se to jako... To, ale co to dělá s těma dětma, jsem si vždycky říkal. No, tak samozřejmě tam jsou, jako děláme chyby ve výchově, tak děláme i chyby ve vedení v tom sportu. A jak by to správně mělo být s tím dítětem, jestli chce nebo nechce? Jako vážně? No. No, tak já si myslím, že ten základ je to mít to rád. To znamená, abych měl udělat takové podmínky, aby to dítě tu věc mělo rádo. To znamená, když to řeknu hodně naivně, milujme hokej a pak teprve chtějme ty výsledky, ale my chceme hned ty výsledky. A... No, ale oni zase to dítě řekne, já nemám rád let a on řekne, budeš ho mít tak... rád, to si zamiluješ. To je samozřejmě problém. Já ho taky kdysi neměl rád, že jo. Jo. Oni jsou pak jako úplně zaříznutý do toho ideálu, že kluk bude hrát. A ještě Jágra nad postelí. No, na postelí. Podívej, on taky malinký bruslil a podívej. No, nebo tenisti, že jo, to jsou mimina tam s těma pálkama. A vidíte toho vyhledovělýho otce. Jo, ten chce víc, než jak se vidí na Wimbledonu v loži už, že jo. S jahodama. A jsme dělali! No. Je to tak? No, je to tak. No, ale tak jako, jak ochránit ty děti? Já ty děti právě, protože to potřebují spíš coaching ty rodiče. Jo. Takže já s dětma nepracuju. A těm rodičům vysvětlit jako... Asi by to taky mělo význam, no, ale oni ty rodiče, kteří jako tohle to dělají, tak jako jsou často bohatí. A nebo stres před nějakou olympiádou. Když... A teď jsou tyhle ty věci do toho taky mluvíte, třeba jídlo a takový? Ne. To je jejich to má věc. Zase, oni mají ty týmy, takže oni mají tam mají živáka ještě, jo, fyzioterapeuta. No a do toho to končí pak všechno tím, že skončí ten sport a oni vypadnou z toho světa do úplně něčeho? Jdou jinam, ale většina těch lidí, co jsou takhle vysoko na špice, tak pokud jaksi... tak jsou finančně gramotní, tak jim ty peníze stačí. Ne, peníze jo, ale myslím, pro ně je pak těžký z toho etablovat sportovního si. Života přejít do toho. Jo, je, to už psychologie píše už 30 let, že 3 roky potom, co skončí aktivní kariéru, tak jako mají často problémy se vztahama, s alkoholem. A tam taky jim pomáháte ještě? Ne. Ne? Vy jenom v období sportu? Já jenom, když to jde, no. Jo. Jo. Jste chytré, jenom jo. Když to jako klape a teď už se měj pěkně, ahoj. Máš krizi? Už to... Ale už nezávodíš, takže. To už není provize, že jo? No a kolik jste tak, máte přehled, kolik jste tak sportovců
obstaral? Nebo? Nemám, ale mám vždycky takový jako pravidlo, že 12 jako v jeden okamžik, takže víc to víc jako nezvládáte. To chápu, abyste to zvládnul. Jako. Tak. No ale tak ono to děláte jak dlouho? Dlouho? Jo, to už dělám, já nevím, já jsem k tomu i trénoval kdysi hokej, pak vlastně se to nelíbilo majiteli klubu, že se věnuji tomuhle, tak vlastně aha, tak jste ukončil a uvědomil jsem si, že asi tohle to bude taková moje parketa. A učíte to taky někoho? Nebo... Já učím na Newton College, já učím, ale tam je behaviorální management, takže psychologie managementu a tam jsou koučovatelské techniky, takže oni mě vlastně jako na podkladě tohohle, že to dělám v praxi, tak mě nápad, to je ten coaching ve své podstatě, on je teď hodně populární manažeři, že jo? Ano, generální manažeři, ředitele mají kouče. A coaching je vůbec. Vůbec, no, ale on to pochází ze sportu, jo? Paradoxně nějaký pan Whitmore v 70. letech ze sportu z NBA šel do biznisu, protože on se tím neuživil v tom NBA, tak šel do biznisu a zjistil, že je to výnosnější. Aha, dělat to tam. Jo, jo, a já zatím jsem u toho sportu. No, ale tak já myslím, že ten trenér na mě mával třeba už od 17. gólu, ale já už jsem tak styděl, že jsem tak měl. Nekoukal jsem na tu střídačku, že jo. A ono to prostě je hnusí, když jsou pořád na druhé straně a nenou přijedou, dají góla, tak je to asi ještě horší, než když tam pořád jsou, ne? No to je právě, no, to je blbý, no. A když tam pořád jsou, mně se to zdá ohromně nepřehledný. Fakt. No pro toho brankáře. Já vždycky pak, když ukazujou zpomaleně tempu, jak to lítalo. Tak si říkám, a teď se tam vám někdo pohybuje před tím, že jo? A vy ho nemůžete vzít hokejkou jako uhni, já nevidím. No já jsem ho občas bral. No, ale no, je to hrozně nepřehledný a najednou jediný, kde ho vidíte, je ta branka, že jo? Ten no to je pravda, no, to je pravda. A proč máte slabý třístav? Vy jste jako netrénoval fyzičku? No ne? Právě, ne, trénoval. No, tak teď už moc ne. No. Ale já jsem si je namohl už tehdy. Jak byli v tom zápřahu, tak stačilo prostě udělat blbej pohyb, do protipohybu, puk, něco, nebo málo se rozcvičit a já tehdy jsem si je natrhl, aha, pak jsem si je natáhl a ono se to tak nějak pak pořád už vrací. Ne, no vlastně. To se nikdy ne... No. Já si třísla šetřím. Já i klučky dělám menší proto. By se mi to nenatáhlo někde nebo tak, ale... A vy jste neskoušel nikdy do roštěpu? Jo, párkrát jsem oproti svý vůli udělal. Hlavně, když je náledí nebo tak, tak jenom pro radost ulici a zase domů. A pak to doležím doma. Člověk tomu sám nevěří, co dokáže, že? No, no jistě. Jsem si připadal vždycky jak gymnastka, ale neplánoval jsem to. No, no dobře, a tam je stadion, jo. No, a tam se hraje ta menší jako liga, ale je o řadu níž než NHL. A chodí tam lidi na to? Taky chodí, taky no chodí ta, podle města, no. Tak to je jako dobrý. No, taky, no, akorát neplatí. Já myslím, že úplně jsou tam v brindě, že jsou tam na louce a čekají. No, ale tolik neplatí, víte, tak jako nikdo tam nechce být, když neplatí, že jo. Ne, no počkej, to je jasný, to jsem pochopil vždycky, že chudák je na farmě a z farmy se nemůže dostat a už jde zase na farmu. Ale já furt slyším farma, říkám farma, tak já vím, co je farma, že jo. Tak jedu na venkov a vidím farmáře a farmářské výrobky a by tam mohl mít hokejistu taky farmářské výrobek. Vidíte to, já jsem taky vyrost z farmy, taky jsem jako farmář. No, a taky ale, jsem nějakou dobu strávil na té farmě. Ale já jsem si říkal, tak proč se nikdo nepopíše přesně, tak je to takový horší jako hokej, horší úroveň jako. Tak popíšme to tak, je extraliga v České republice no, a první liga. No, plně tak stejný, jako ta první. Stejný, no, no. Tak jenomže, aby měli ty NHL týmy vlastně z těch... vybírat z těch hráčů, aby měli větší možnost. Aby měli zdrojový jako... Přesně tak, a proto je to taky náročnější pro ty hráče. A oni stres. Pak, když vám řeknou, že vás chtějí, tak to vám řeknou na základě toho, jak hrajete dobře na té farmě, jo? Jeden důvod a taky, jaký post se zraní třeba, nebo kdo, se to, no, kdo se zraní jako v tom hlavním týmu finále. To by nešlo zařídit, že by se zranil někdo, kdo by jako... Tak zaprvé já jsem se zranil už já, takže už já rád nemůžu. Což, ne, ale když jste byl na farmě, že by se domluvilo, že se zraní někdo, kdo by byl dobrý na to, aby se střídal by nějaký levý křídlo třeba, nebo tak. Tak mě by nevadilo, kdyby to bylo to pravý křídlo třeba. Nebo to pravý, no. No ale nešlo to, no, nešlo to nějak ovlivnit, jako čekal jsem na svoje příležitosti. A ten začátek to musel být, no a vy jste šel rovnou do mužstva, pak jste šel na farmu a pak zase zpátky? Byl jsem vlastně draftovaný v roce 2006, odešel jsem tam. Draftovaný, taky to tady nikdo nevysvětluje. To je to, že řeknou, koho chtějí, že jo? To je ta soupiska taková. Oni vždycky koukají, kolikátej, kdo je na tom draftu. No. Jako první, druhý, třetí, jsou nejžádanější, jako jo. Je to, je tak? To tak? Máte pravdu, je to tak. Je to nikdo nevysvětlil? Tak ono, ty skauti už objíždějí ty zimní stadiony vlastně od, já nevím, od 15, co ten hráčům je 15 let. Aha. A sleduje no, jejich vývoj, jejich vlastně, jak se zdokonalují, jak se... No. Hokejové vyvrbí. Ano. A vlastně v 18. přichází ten rok toho draftu, my jsme třeba odjeli na mistrovství světa, nám se povedlo mistrovství světa a najednou jsme se vyhoupli
nebo já osobně jsem se vyhoupnul výš. To bylo asi 13. nebo kolik? 13. Vy to máte to sečtení. No tak draft je moje hobby jako. Ale tak vy jste byl 13. no což je ohromně vysoký číslo, nebo nízký, správně řečeno, že jo. To znamená 13. hráč v pořadí, který ho chtějí. Bylo to tak, bylo to příjemný, takhle vám. Pojď máte Krauzenádu, to je zdarma, ale... Já děkuju. Oni teda vás angažovali, vy nastoupíte jednoho dne, tam přiletíte a jdete do toho klubu. No tak musíte projít velkým sítem hráčů, je tam... na ten tým má jenom 22 hráčů na ten kemp přijede třeba 60-70 hráčů. Tam přijede 60-70, a vy se tutáhle děláte všichni? No, tak to jsem si říkal to samý den první. Jako 60, já bych řekl, tady něco budem slavit, nebo co? No, práce o místo. Jo, a vlastně, ale tenkrát v rámci té kondice to bylo. Ano, v rámci té kondice. A vy když říkáte, že jste dělal pozorovatele třeba na Švédy, nebo ano, tak, ano. A to vy pak jako se díváte, když oni hrajou s někým, no. A pak přijdete a řeknete, dávej bacha na Svensona, to je kurva, ten jako tam. Tak jako, to jsem si k panu doktorovi nedovolil. Ne takhle, ale že jako, ale... myslím, ta forma té zprávy, kterou přinese pozorovatel. No, to byste se divil, já jsem koukal, když tu byly třeba Calgary Flames v Praze, to už si málo kdo pamatuje, tak já jsem měl dokonce jako kartičku, že jsem s nima šel. A on, pan doktor, chtěl každý večer, a k němu jel domů, a on chtěl, co měli k snídani. Jo? Takže pozor, a to šlo od snídaně, až to až po pozor, stolici? Pozor, po snídaně, ne, po snídaně se šli rozběhat, rozklusat, stretching, já musel zapsat všechno. Pak byl trénink v hale, zavřená hala, nikdo nesměl, já tam byl, jediný. On chtěl vidět všechno. Jak to jo. Jde. Pak to jsem se musel jít podívat do kabiny, kdy mi vrátný otevřel, jak mají složený, a všechno jsem musel. Všechno. To víte, nebyly mobily takový. No ne, a to chápu, no, proto se ptám, jestli až po stolici to bylo. No. To ne, ale po večeři to bylo. No. Posílám večeři. A mimo to tam byly ty taktické věci, ano. Jak hrál přesilovku, jak je zakončená, kdo a tak. Jo. Do toho se nebudem pouštět. Teď. No vím, no to je hrozně náročné. A druhá věc je, dneska jsou na to videa, ty tušky. Už je to úplně jinak. Že jo. Ale tak vlastně šlo o to sledovat do mrtě, do nejmenších možných podrobností. A večer on měl fajfku a kocoura na klíně, hladil kocoura. A já vyprávěl. A když jsem zmlk, tak zvedl oči. A já musel furt vyprávět. Chtěl informace. Furt.